Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Eurocity číslo 278 Metropolitan ze stanice Budapešť Nyugati Pája Udvar do stanice Praha hlavní nádraží. Tento vlak zastavuje ve stanici Kolín. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Kolín. Pravidelný příjezd v 15 hodin 29 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the Eurocity train 278 Metropolitan from Budapest Nyugati Pályaudvar to Praha hlavní nádraží. This train will stop at Kolín. For further details, please see the train guide. We wish you a pleasant journey. The next stop is Kolín. The scheduled arrival is at 3:29 p.m.